Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na jeden desítkový tank, který se dá koupit v shopu a to na Super Conquerora. Za mě jedna z nejlepších heavy na desítkách, pokud správně využijete její armor a v dnešním videu si ukážeme dvě bitvy a vysvětlíme vlastně, jak celý ten tank funguje. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Jak jsem říkal, dneska se podíváme na Super Conquerora. Super Conqueror máme v shopu za 25, podívám se tady, tady to bude takhle lepší, za 25 lomeno 20 tisíc goldů. Já si myslím, že ten tank je, v, nebo takhle, vždycky, když jsou tady ty dražší balíčky, já zastávám názor, že Prostě pokud máte 5000 goldů navíc zbytečných, tak se vždycky vyplatí ten větší. Jo, protože tam máte uh, záhadní krabičky, z kterých můžou padnout zajímavé věci. Máte tam legendárku, avatar, máte tam 35 násobků, což vám uh, při zapnutí samozřejmě správných bůstrů, zajistí spoustu, spoustu fríček. Uh, samozřejmě full vybavení na tank a uh, rozkaz... Za který dostanete dalších pět záhadných, pokud vyhráte 50 bitev. Tím pádem ten balíček rozhodně já bych bral tady ten dražší. Co dostaneme za 20 000 goldů? Za 20 000 goldů dostaneme tank, který uh, má naprosto nesmyslně dobrý armor. Uh, stránka Blitzhangar, koukáme, uh, samozřejmě v popisu případně odkaz. Uh, tenhle ten tank disponuje takřka, řekněme takřka, neprůstřelnou věží. Uh, vidíme, že když se podíváme takhle kdekoliv, tak uh, to je neprobitelný. Uh, velmi silnýma bokama, který mají Space Armor, uh, máte tady ty side, skirt na, side skirts na, boku, uh, jste výbor na side skirpování, vidíte, že když pro, prostě fakt jako přeuhlujete, tak máte prostě vlastně 300-350 mm efektivní armor uh, na boku. Máte přestavný pancíř na vrchním plátu, to znamená upper plate je velmi obtížně probitelný, v podstatě takřka s ničím, snad kromě třeba horiny, tam nechcete střílet. A uh, samozřejmě klíčová vlastnost z tohoto tanku je 10 stupňů deprese skombinováno právě s tím turret armorem, protože pokud takhle se postavíte do haldownu, tak uh, vás fakt nikdo nikam neprobije. horina by si tady našla možná nějaký prostě nějaký pixel, ale v praxi je tohle to neprobitelný. Jak superkonquerora probít? Samozřejmě tady jsou možnosti, není tady vůbec málo. Ten superkonqueror má výk na který když míříte, Uh, tak jste schopni Super Conquerora poškodit. A naopak, vy jakožto hráč Super Conquerora, musíte dbát na to, abyste uh, co nejvíc minimalizovali ukazování těch spotů. Samozřejmě se bavím o tady té na nahoře, kde uh, je hitbox jenom tady to žlutý. Na to si dáváte pozor. Ten zbytek je čistě jenom model a space Armor. Uh, to znamená, to je ta půlka nad dílem, nad mandletem dá se probít, ale je to velmi obtížně trefitelný. Potom se dá taky probít turret ring, pokud máte prostě tank, který má 300 plus pene goldy, nabijete goldy, můžete to plácat sem takhle do toho turret ringu. Jsou tady místa, které jste schopni probít. Pokud ten tank facehagujete a asi třeba trošku vyšší, tak jsou tady tyhle ty fine plošky, které jsem vůbec nevěděl do té doby, než tam jsou, nebo o kterých jsem vůbec nevěděl, že tam jsou, než na mě najel nějaký chieftain nebo něco a začal mi to vysvětlovat sem do těchto těch místeček na close. Při facehugu. Takže na to, na to je potřeba se dát pozor. Ale jinak, v podstatě, pokud neukazujete vanu, což je samozřejmě uh, VX o sobě velký, jako prase, uh, tak zepředu tady už moc jako slabých míst není. Jsou tady ještě tady ty místečka, úplně na kraji věže, uh, který, o kterých ale fakt málo lidí ví. A je potřeba trefit jenom tady tu jakoby, část blíž tomu tanku, protože pokud jdete víc jako pryč od toho tanku, protože velký úhel a tady ty rány dávají autobounce. Třeba střílel jsem do té plošky. Na druhé straně je tadyhle ta ploška. Uh, jinak, to znamená, pokud skrýváte vanu, to má hrát Holdown, tak uh, si s váma málo kdo poradí samozřejmě uh, site je taky výborná strategie, jak s tím tím tankem hrát. Uh, samozřejmě třeba se dávat na zadní uh, část tanku, protože tam neexistuje žádný armor. Uh, tady vás uh, probíhá tady vás probíhá hečka, takže na to je potřeba si dát bacha. Uh, Vybavení s tímhle tankem, uh, já tady vozím uh, nabiják, vozím tady vylepšený pohon a vozím tady refined gun, protože mi ta přesnost nepřišla dostatečně dobrá. Uh, hrozně jsem trefoval, hrozně jsem netrefoval, pardon, weak spoty, proto jsem se rozhodl tam hodit vyvážený dělo. Uh, mám tady vylepšený moduly, Uh, s tím tankem se dá docela i ramovat, uh, přijde mi tady ten slot lepší. Začal jsem vozit na některých tancích, uh, které mají dobrý nominální armor posílený pancíř, uh, takže tady to je čistě osobní preference, zkouším teďka pancíř, tak uh, uvidíme, jestli to bude bancovat nějak víc. Uh, nástroje na rychlejší opravy, samozřejmě optiku, uh, akcelerátor a systém doručení doplňků. Máte heše, Máte 120, nepletuli se, 120 mm, ne, 110 mm heše s 515 alfou. To znamená, nebojte se tam vozit víc heček. V hrozně situacích je budete moc reálně použít a reálně nejednou jsem vystřílel všech 8 heček. Takže kdyby měl Super Conqueror víc munice, reálně bych to natáhl třeba na 10, ale pak už zase nestačí ten, zbytek. Uh, takže toliko k tomuhle setupu zásoby uh, vozím tady double žrádlo, chci, aby ten stroj byl co nejefektivnější, protože uh, ten stroj hraju velmi, velmi nablízko, v podstatě se snažím uh, vždycky nějak jako pak na co nejmenší vzdálenost. A uh, tím pádem tenhle setup je pro mě úplně ideální. Takže tak, uh, to by byla teorie, uh, máme tady dva replay, uh, na který se společně podíváme, máme tady jednu přístavní zátoku a jednu námořní hranici, Uh, takže bych začal tou námořní hranicí. Uh, takřka, no, není to Skoro full desítko, je Kingo, jsou tam prostě pět desítek, dvě devítky na každý straně. A uh, na této mapě samozřejmě, uh, já to trošku posunu, protože uh, drandění s tím tankem není úplná zábava. Uh, drawback tohle stroje je samozřejmě maximálka. Teď se nechci seknout a myslím si, že máte 34 nebo 36 nebo nějaký takovýhle číslo maximálky. Nejste vůbec nějak jako ultra rychlíci. Chieftain, koncept, to jsou takový tanky s kterýma se uh, to Super Kongo docela přirozeně srovnává. Uh, tak uh, jsou oba pohyblivější. No ne, ne, najel jsem si tady na mid, tadyhle jsem prostě potřeboval tu pozici dominantní a, uh, takže jsem se tady protlačil kolem toho STBčka, naštěstí jsem ho nějak nezablokoval tak, aby dostal damage. To by mě možná pak zpětně trošku mrzelo, uh, takže dobrý. Mám tady pozičku, mám tady perfektní hull down, uh, já můžu jako uh, odzumovat a ukázat vám, co oni mi v této pozici vidí. Já když píkuju, když píknu třeba, teďka to bylo hezky vidět, dostal jsem bounce, je mi vidět tahle ta část, to znamená, v podstatě neprůstřelná věž a velmi nauhlovaný, takřka neprůstřelný Space Armor na Upper Plateu. To znamená, v této pozici jsem si myslel, že jsem safe. Bohužel mi to vysvětlila uh, Enemy Stoková, S-tovka, nevím, někam prostě pravděpodobně. Uh, možná jsem overpiknul vanou. Uh, to mi přijde jako docela pravděpodobně. Uh, ne, ta s nemá stokový dílo, takže. Už jsem dostal low roll, asi jsem dostal low roll, nebo jsem dostal od to TPčka, možná, já teďka úplně přesně nevím. Každopádně, když se podíváme na tu mapu, tak vidíme, že nám uh, docela padá jižní strana na mapy. Uh, já jsem tady zkoušel dát ránu Lightovi, já se bohužel ne úplně povedla. A teďka jsem něco dělal, uh, chviličku jsem byl afk, něco jsem to, uh, co nevím prostě, whatever. Takže teďka opět neopouštím, neopouštím uh, myt, pořád tady z toho balkonku střílem, protože tady pořád mám neustále nějaký rány. Mám tady rány na tu e stovku mám tady ránu uh, na tu Death Staru a mám tady TP, který je teda stokový, ale rozhodlo se, že mě prostě uh, vymlátí na close. Takže první ránu misnul, teďka vám ukážu, uh, teďka uvidíte... Uh, to, jak super Conquerora jakože ubrolit na close, dobře, jako tady, tady, um, týpek dostal hrozně zmláceno, tak tady bude ještě jeden placený herec, který na mě najede taky. V praxi využití hashů, a naučte se uh, i takovýhle věci, to znamená že například, že Dead Star nemá armor na engine decku. Takže tady mi padl krásný uh, high roll hashem za 559. Ty hash mají 515 alfů, to znamená, jsou velmi často schopní si rollnout za nějaký nesmysly, třeba i 600, plus. že je hrozně příjemný, když, dá, když dáte takovou ránu, když krásně vám to zlepší bitvu. No, tady na mě najelo Full TP, <coughs> pardon. <coughs> full TP, který má za play perk, má o 200 HPček víc, dokonce o. Ne, přesně ne, má prostě o 200 HP víc tady je ten fight, pokud to on zahraje správně, abych uh, měl jít do garáže. Takže on mi dává první ránu a uh, on si nenajel do úplně dobrý pozice, protože vidíte, že tady ho teďka může střílet to naše padebéčko, který je nabitý, ale cápek si radši řekl, hm, já na to super seru, já si se tady radši mám do m 60. Takže teda uh, ten, uh, to padebéčko mě tady nechal trošku na pospas a naopak já jsem si řekl, že by bylo fajn dát ránu té M60, ať to PDBčko mi začne dřív pomáhat s tím TPčkem. A to byla... To byl můj myšlenkový proces, dopadlo to tak, že PDBčko dostalo bídu a nakonec teda uh, dalo ten kill shot uh, do té M60. Nejsem si jistý, jestli se mu ne, teďka podle mě to Bčko vystřelilo a uh, dokonce umřelo na B. Já jsem tady tomu TPčku dal několik ran, uh, teďka už má tisíc jenom, a on mě bouncuje. Uh, vidíte, že já se snažím pořád facehagovat. Uh, on nemá dostatečnou depresi, aby mě sklopil na vanu, když ho facehaguju. Nemá dostatečnou pene, aby mě probil uh, na vrchní tady kamkoliv. A uh, díky tomu, díky tomu, že mě tady teda jako trošičku trošičku helpnul tým, tak uh, se mi podařilo tady to TP zabít. A zbývají už jenom dva tanky, zbývá Light, který, který prostě jede. Takže já mu dávám stupní ránu, on netrefuje a uh, teďka opatrně nevím kde je ten grill, vím kde je grill, takže teďka se můžu dovolit být agresivnější. Bohužel rána do toho lighta neuspěla, E3 byla rychlejší a teďka si upřímně nepamatuju, jestli stínu ještě něco do toho grilla. Myslím si, že tady stínu ještě ránu. Ne, tak ne. Se můžu posunout, stínu killshot, stínu tady killshot. Takže vyhrávám tady tu bitvu. 2 killy, 5800 damage a tady ten replay si myslím, že byla docela pěkná ukázka, hlavně využití pancíře toho tanku. Viděli jste, že uh, na 1v1 jsem uhrál TPčko, já mám velkou alfu, velký armor a díky tomu, že měl jsem dvakrát bouncenul s perkem, tak uh, jsem byl schopný ho nějakým způsobem zabít a z té bitvy vytěžit velmi dobrou hru. Uh, je to kolektor, vydělává ten nádherný množství kreditů, takže to je taky určitě zajímavá, uh, fajn věc, s, jako, že to super, Kong, že to super je legit uh, money maker a závěrečná tabulka 5800 damage. Efektivita 18, 16, 15, takže tři rány, s, tři rány mi nějak ustřelili, ale whatever. Toto uh, tohle byla ta námořní hranice, dáme si tu přístavní k zátoku. Uh, tahle ta mapinda, tahle ta mapinda, já se teďka vzpomínám, co to je za bitvu, a už, už jsem si vzpomněl, co to je za bitvu. Tuhle tu bitvu vám, ale opravdu velmi, doporučuji dokoukat do konce, protože pokud jste nebyli rozhodnutí, jestli je Super Conqueror Worf, tak po této bitvě uh, se myslím, jako, že rozhodnutí z to probudete. Je to teda námořní hranice, uh, docela dobrý matchmaking, jsou tam tři devítky. Devítky, pod, pokud potkáte s tímhletím strojem, tak uh, se strašně radujete, protože hrozně moc devítek jednoduše nemá uh, pene na to, aby uh, s váma v dobrý pozici cokoliv udělali. Uh, Spoustu devítek nemá dost, dostatečný armor na to, abyste je spolehlivě bouncovali. Spoustu devítek můžete probíjet hečkama. A to znamená, že pokud máte nějaký takový matchmaking, tak v podstatě, pokud to nezahrajou nějaký bot, tak dá se říct, že ta 704 je free damage. A to TPčko, pokud budu hrát tady v Haldownu, nebo to Káčko, tak je prostě free damage. A to Káčko tady píklo, tak jak píklo. Píklo vanou, tím pádem já úplně bez problémů dávám ránu. A jelikož na této mapě se poslední dobu začala hrát meta prostě ve městě, tak já potom, co jsem si všiml, že se samozřejmě koukám na minimapu, a všiml jsem se, že se ve městě spotlo několik tanků, to znamená, že já jsem prostě na to káčko najel, tyknut jsem si tady ten balkónek a můžu si tady zadarmo dát několik damageů. Já to hraju nějak podle mě až moc trošku opatrně, tady jsem ztratil několik vteřin tím, že jsem byl zajetý, ale daří se mi tady dávat track s damagem a to káčko na naší E5 umírá. To znamená, máme tady nějakých 12 stupních damage. No a teďka se pokusím se tady dát nějaký, nějaký další rány. Mě, možná jsem mohl zkusit tu ránu na to 30B, bohužel, bohužel ta rána neuspěla, e, respektive nemohla ani uspět, protože jsem ji nevystřelil. Mohl jsem ji vystřelit, mohl bych trefit, a, ale to je asi, to vem asi čert. Když se podíváme teďka na tu mapu, tak vidíme, že nám suverénně umřelo město, oni mají na živu ještě 1, 2, 3, 4 ULHP tanky. Jeden na ránu, druhý respektive další skoro full HP a to je všechno teď jim svítí všechny tanky, to znamená, že já se teďka musím rozhodnout, jakou pozici zahraju, abych tu bitvu vyhrál a vidíte, jak kolu nahoře, držte pozici tady ty pozice, které máme pokud máme map control nad uh, já vám to nějak ukážu, pokud máte map control nad uh, touhletou stranou mapy tak máte obrovskou výhodu, protože máte tady high ground, balkon s kterým můžete střílet dolů a vždycky je jednodušší stříl odnikat dolů než nahoru. Pak je tady ten druhý balkon, který vám naopak dovoluje krýt v podstatě celý enemy spawn, velkou část města a uh, celkově tady operovat velmi, vel, velmi, dobře, aniž byste vlastně vy dostávali nějaký damage. Takže já jsem si tady do pozičky, uh, káčko mi tady píkuje bokem, takže jsem mu tady hnedka dal ránu nebo dvě, jednu ránu. A uh, PDVčko se tady objevilo, bohužel. Možná trošku špatně, jenutá rána, možná trošku kombinace un, uh, prostě Unlaku. Uh, každopádně jsem to Bčko netrefil do kopulky. A uh, tam jsem poslal jednu ránu tomu VKčku, protože jsem chtěl ještě ušetřit nějaký čas. Tadyhle. <laughs> um, to PDVčko bude trošku placený herec, upřímně, protože tím pěkně goldem jednou bounce ne. Já mu dávám uh, hash za 557. On mě druhou ránou misuje. A třetí ranou mě prostě pěkně taky bounce na goldovým APCRkem. Tím pádem, já jsem si tady teďka hodně, ale opravdu hodně zlepšil bitvu do toho 500, a tohle je přesně to, o čem jsem mluvil. Na tři rány, respektive na dvě rány, jsem mu dal skoro 1200. Třetí ranou bych mu dal třeba dalších 500-600. Na tři rány 1500 až 1700, damage, prostě pokus třídit heše. Ty hečka jsou neskutečně silná záležitost u tohoto tanku. Pro mě, jako třeba u Čífa. A nebo u devítkového Konga, nebo prostě celkově u těch britských tanků. No, score teďka není vůbec dobrý, je to 2V4 a já mám jenom 3400 damage, což zatím zdaleka není ani můj průměr, co na, to, na tom tanku mám. A, a naše Škodovka teďka dostává hroznou bídu a teďka, když se na to podíváme, tak to vypadá takřka nevyhratelně. A já tady ještě ke všemu trefím při tohle. Tohle prostě. Já jsem prohrál proti výstuži tady, nevím, vodárenský věže nebo co to je. Uh, a, já jsem se teďka rozhodl dropnout dolů. Uh, proč jsem se rozhodl dropnout dolů? No, to já upřímně nevím. <laughs> uh, vlastně hnedka co, hnedka, co jsem to udělal, tak jsem si říkal, ty, tohle byl takový, takový, takový misplay. Naštěstí, ta Škodovka předtím, než umřela, tak stihla dát ránu T740. To znamená, že já jsem si ji dopl, a teď jsem se dostal do velmi blbý pozice, protože říkám, že nevím, proč jsem udělal ten, ten, ten play. Dostal jsem se do takzvaného double anglu. Prostě z dvou úlů na mě můžou nepřátelé a to není rozhodně vůbec dobrý v takovéhle situaci. Opět přichází na řadu Armor Super Conquerora a uh, enemy VK mě bounce a opět přichází na řadu heše. A všimněte si, že v této bitvě mi ty heše extrémně pomohly v tomto bitvu vůbec jako vyhrát. Já dávám tady hash do 30 bčka on mě teda probíza nepříjemný Hyrule 404, ale já tím, že jsem celou bitvu ještě držel relativně HP, tak si můžu dovolit uh, mu tady dát uh, další hash he uh, i cenou za to, že jsem teďka dostal několik rán. A teďka přijde samozřejmě štěstí, já ho zapálím. Uh, jako jo, dal jsem mu hodně vysoký rol tím hečkem, ale zapálil jsem ho. To znamená, to 30B ještě před ani ne minutu bylo full HP a teď je mrtvý. Já mám čtvrtý kill, 6090 damage a ještě tady zbejvá to VK. A No, takhle, ten týpek má 640 alfu, já mám 680 HPček, to znamená, je tady šance, že mě zabije. Naštěstí, já jsem ho baitnul před tím pásem a on mě bouncnul. A já debil potom v trounu tady tu ránu. Tady se mi samozřejmě už trošičku klepaly ruce, protože samozřejmě umím počítat do sedmi, takže 6 plus tisíc ještě co mi zbývá je přes 7000 tisíc, ale bitva může být přes sedm tisíc, a já tady bouncuju ránu do toho káčka. Naštěstí ten týpek byl zase prostě placený herec a taky mě bouncnu. To znamená, že já už se tady na nice jistotu uh, dávám to cérko do vany. Já jsem rozhejbával prsty, můžeme vidět na, na uh, munition badu a on tady opět netrefuje svoji ránu. To znamená mě. Dáváme šanci ho tady obět a díky tomu, že káčko nabíjí opravdu dlouho, tak já bych teďka s největší pravděpodobností měl být schopný ho dopnout, než on nabije. Co se přesně stává, já vyhrám tady tu bitu svým pátým kilem na damage to 7141 damage. A myslím si, že se tam počítá i ten zápal, takže bylo to 7141 MK válečník, high caliber, Redly Redley Walters, ocelovka za nabouncovaný damage a zárobek nás bude zajímat, protože prostě to jsou, to jsou tak šťavnatý kredity tohleto tabulka, hrál jsem v podstatě sám, tady Scratch SVK něco málo v té škodovce udělal, E5 taky, ale dá se říct, že to byla v podstatě one man show. Takže tohle to byl Super Conqueror, naprosto famózní tank, já každému milovníkovi Heaven tenhle ten stroj doporučuju. Doporučuji tenhle ten stroj vlastně úplně komukoliv, stačí se naučit, stačí se naučit několik jako základních věcí, jak pracovat s tím armorem, to znamená naučit se pozice, Uh, naučit se místa, kam víte, že můžete najet. Máte spolehlivý třeba Halldown, down, vás neprobijou. Uh, naučit se, pokud střílíte, uh, pokud střílíte do uh, kopul, nebo respektive, abyste skantrovali tenhle ten weak spot, tak samozřejmě zvednout dělo. Já vám to ukážu uh, na tom list hangáru ještě. Úplně přesně, co myslím, tohle to je myslím docela důležitá mechanika, kterou bych měl vysvětlit, kterou sice opakuju úplně furt, ale whatever. a uh, aby, aby, vás nepřítel netrefil sem, stačí vzít dělo, zvednout ho a dělat takhle. A to úplně stačí. To znamená counterovat si weak spot, využívat správně pozice, využívat správně hečka a s tím tím strojem se užijete strašně moc zábavy. Takže tak, dobrý, tohle by bylo poměrně dlouhý video o Super Conquerorovi. Já doufám, že pod dokukáním tady toho videjka jste rozhodnutí, jestli ho chcete, já si myslím, že chcete. Doufám, že jsem vám dal nějaký rady, typy, triky, že jste si z tohohle videjka něco odnesli a uh, to je z tohle videka, všechno. Já vám moc krát díku za sledování, kdybyste náhodou chtěli podpořit ten, tenhle ten kanál i jinou formou než pouze třeba lajkem a vaším odběrem sledováním, tak je tady možnost samozřejmě i členství v popisu videa. Nejlevnější členství už od 15 korun měsíčně, odemkne se vám spoustu výhod na tomhle kanále. Takže všem členům předem moc krát děkuji. Mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se zatím mějte. Ahoj. A kde je to outro? Jo, tady.